Sledujete HR TV, pořad setkání s profesionálem. Dnes z konference Světová laboratoř lídrů od společnosti People Management Forum. A mým aktuálním hostem v našem studiu je Karel Kolář alias Kovy, český youtuber a vloger. Dobrý den, ahoj. Ahoj. Ty točíš videa od roku, tuším, 2014. Od ostatních českých youtuberů se poměrně lišíš, co se týče svých témat, protože v té komunitě je to poměrně okrajové. Točíš hlavně tematicky věci týkající se aktuální situace třeba v politice, což není úplně běžné. Dokonce si v roce 2016 byl časopisem Forbes zvolen jako tuším 17. nejlepší, tedy nejvlivnější Čech na sociálních sítích. Je to tak? Letos dokonce se skončil ve 30 pod 30 v tomto médiu. Říkám to správně? Říkáš to správně všechno, no. Jak je to pocit pro tebe vůbec? Tak nějak zvláštní asi. Nevím, snažím se, aby takovýhle věci mě úplně nějak neovlivňovaly to, jaký jsem nebo co dělám. Samozřejmě si velmi cením, že jsem v takových výběrech, ale snažím se, aby to nějak neovlivnilo to, jak působím nebo jak se chovám a podobně. Ještě možná trošku opravím, 2014 jsem začal dělat ty videa, které dělám dneska, 2012 jsem začal úplně původně natáčet a 2014 byl takový můj restart, kdy jsem udělal nový koncept. A od té doby se spustila celá tahle lavina až po ten dnešek, no. Začal jsem natáčet ten svůj koncept, který dělám dneska a jsem moc rád za to, že to dneska vypadá, jak to vypadá. Jo, tak dobře, tak teď mi pověz trochu o tom svém konceptu, který, jak říkáš, změnil si a ta lavina opravdu je velká, že tě sledují, tušíme, miliony už i lidí, nebo ta videa mají rozhodně shlédnutí v takových... Jasně, no, jako pro mě to bylo nečekaný. Ono to bylo možná tím, že jsem udělal první video, což byla politika, kde jsem poprvé se snažil ukázat, že YouTube můžou, že na YouTube, takhle, na českém YouTube se dá najít tvorba i pro starší diváky. Což se povedlo, díky bohu. Takže díky tomu mě na ten kanál přišlo trošku víc starších lidí, začaly mě vnímat i právě starší lidé, ale zároveň jsem dělal spoustu parodií na písničky a podobně, kam se přicházeli mladší. Takže já se snažím ten svůj koncept dělat tak, aby se na tom kanálu každý našel něco, co ho baví. Což se snad daří, každá věková kategorie, aby měla pocit, že tam to něco je. Znamená, že tobě se posunula i trochu ta věková hranice cílového publika, kteří tě sledují, kde se to dnes tak pohybuje? Protože vím, nedokážu, že třeba youtubery úplně... sledují teenagery víceméně. A... Jasně, ono je to velmi těžké jako říct. Já vím, že je tam spousta lidí nad 18, ale to je takzvaná jako tichá skupina, jim říkám, protože jsou to lidi, kteří sledují, kteří mají přehled, ale nevyjadřují se nějak moc, nekomentují, nelajkují, neinteragují moc s tím obsahem, takže oni tam jsou, ale nejsou vidět. Čili pak vzniká ta mylná jako často představa, že YouTube je jenom pro děcka, že na ně kouká jenom mladý, ale i z toho, jak poznávám a potkávám lidi v tramvaji a podobně, tak vím, že jsou tam i starší. Abych řekl nějakou fakt nejširší cílovou skupinu 12 a 16, já myslím, že tam ten zásah jako mám asi největší. A kde bereš inspiraci pro svá témata? Inspiraci všude možně. Většinou to mám tak, že když je to závažnější téma, tak mě to většinou musí naštvat. A ty ostatní jsou to většinou trendy, fenomény, co zrovna vidím, že jako je hodně rozebírané na internetu nebo tak a mám pocit, že to může nějak zajímavě zpracovat nebo k tomu mám co říct, tak to udělám. Ty jsi během svého vystoupení na té akci, tak si říkal, že vlastně zpracovat to video, jenom zpracovat ten hotový materiál trvá přes 40 třeba i hodin. To musíš být hodně naštvaný, aby se spustilo no, takový práce. Celkově s tím scénářem, s tím natáčením i s tou prací ve výsledku. Ono je to tak, že já v tom furt vidím ten smysl a furt mě to baví, takže mně to nepřijde tak. Jo? Já prostě do toho se ponořím a pracuji na tom a je mi jedno, jak dlouho to trvá nebo tak, ale jediné, co chci, je to, aby z toho vyšlo to dobrý video. Takže třeba strávím víkend prostě jenom tím, že dělám video a odřeknu nějaký party a něco takového, ale pro mě je to tak nějak práce. No. Ale záleží na konceptu, pak jsou videa, které mě trvají třeba jenom 20, 25 hodin nebo tak, takže je to různý. My jsme dnes na HR konferenci, je tu spoustu HR manažerů, specialistů, kteří nebo jejich firmy hodně cílí dnes na mladé potenciální uchazeče, mladou krev do těch firm. I se snaží zakomponovat nějakým způsobem video do svých náborových kampaní. Kdyby si měl poradit, jakým způsobem k tomuto formátu vlastně přistoupit? Co je to klíčové na tom vytvořit kvalitní obsah, tak aby teda toho člověka
tuhle chvíli potenciálního kandidáta zaujal? Já si můžu říct, co funguje v tuhle chvíli podle mě na internetu nejvíce, nějaký pocit osobního kontaktu, pocit jako přátelství v úvozovkách, protože spousta lidí, kteří na ty youtubery nejen, ale i právě třeba na ty toho, čeho jste podobně koukají, tak mají pocit, že jsou to lidi, kteří oni znají, znají jejich názory, sledují je prostě třeba 3 roky každý den, každý týden a mají pocit, že jsou nějak tak součástí už jejich domácností. A tohle napodobit v tom, jako ať už marketingovém nebo managementovém prostředí, je hrozně složitý. Já si myslím, že tam je důležitý se nebrat třeba tak úplně vážně, umět se shodit, ale pak je zase hrozně tenká hranice mezi tím, co je vtipný a co už je jako trapný, a je to vlastně hrozně složitý, takže určitě univerzální recept není. A pro každou značku, pro každý projekt je to něco jiného a kéž bych tady dokázal říct, jako, co přesně by to mělo být, ale myslím si, že stačí trochu googlovat a těch jako povedených příkladů je velká řada, takže inspirace je hodně. Kvi, já ti moc děkuju. Vím, že máš spoustu povinností. Přeju ti, ať se ti daří v natáčení dalších videí, moc. Ať s pozitivním duchu ovlivníš mladou generaci, ale i tu třeba starší. Díky, moc omlouvám za kratší interview, musím doslova letět, takže bohužel jsme to nemohli natáhnout, je mi moc líto, ale díky moc za pozvání, těšilo mě. Taky díky, se krásně. Moc mě těšilo.